nevím, jestli se nám podaří postoupit, jak to všechno bude vypadat, co proti nám silní soupeři, ale nejenom, že český tým postoupit dokázal, ale teď je řazený mezi nejsilnější celky na celém šampionátu. Tak to nemá chybu. Vzpomínám si, je to ještě prostě taková klukovská radost a hlavně je to věk, kdy převládá ještě radost z fotbalu nad radost z výdělků a myslím si, že je potřeba si to užít a přeju klukům, aby ta radost z fotbalu a ta chuť jim dlouho vydržela. No a tradiční pokřik, kteří všichni fotbalisté velmi dobře znají. Tak doufáme, že nebude třeba to vypípat. Tak možná znáte tenhle pokřik, čím víš, tím lépe s postupujícími momenty a my už jenom dáváme tečku za tenhle skvělý výkon českého týmu, gratulujeme a přejeme hodně štěstí do dalšího utkání, tedy do semifinále. Samozřejmě, že vás k němu rádi zveme, budeme u toho s ČT4. Těšíme se, na shledanou.